Takže hola ho, dobrý den dámy a pánové, tady Pír.cz a já vás zde vítám u dalšího partu na naší sérii ze hry Half-Life Source. Skončili jsme tam, kde přešlem partu, a to venku prostě, před chodem zas do nějaké roury nebo co to je. A to by jako nebylo takové špatné, až na jednu takovou malinkou maličkost, kterou můžete slyšet v pozadí. A to je helikoptera, tak já se radši schovu tady do toho, než po mě bude právě střílet, no. Takže to je takové zpestřeníčko, a co se stalo teda v předešlých dvou partech? Popravdě, prošli jsme si teda opravdu tím Black Mesovským komplexem zas o něco dál. Měli jsme tady třeba, co si tak vzpomínám, ještě takový parkour přes takovou tu toxickou radioaktivní sračku, také ty točící se ty čepele nebo co, potom jsme museli skákat a nespadnout do té zelené radioaktivní sračky. Jo, poté jsme samozřejmě našli i novou zbraň, mám do ní naboje, což je taková zbraň, která byla právě i součástí jednoho nového nepříteláka, takže asi takhle, dámy a paní. Jdeme teda dál, dámy a paní, nebudeme se tu zdržovat, protože ta helikoptera mě dosti znervozňuje, tak budu teda doufat, že jak půjdu tady, že už tu nebude tak loading, tak si myslím, že by tam už by neměla snad jezdit, teda letět ta helikoptera, i když ještě stále ji slyším, dámy a paní, ale jak tak koukám, tak jsme, nejsme nikde uvnitř, ale jak tak koukám, tak jsme někde kdesik. A nevím kaj. Tak ale porozbím tady všecko, co se dá. Nějaký jaderný matroš, do toho se sbírá. To je to pohání jaderný matroš, tyjo. To abychom vyvolali nějaký 1,21 gigawatt jako v tom, ne? jak do DeLoreanu. Tak, hele, koukejte, kdo je dole. Au. Tak, krabík. Není tu cosi k náboje. Počkej. Zůstaň. Tak, zdrhej. Bude, ta helikoptera byla blízko. Aj! Nešahej na můj ksicht. Mám ho citlivý. Mám ho po svojí ksicht, to kuře, jo? Tak toho laskavě nech. Ksicht to kura, ty vole. Jo, vzpomínu si na pedikuru, manikuru, no a ksicht to kura, to už není zas taky problém si domyslet. Takže mám takovouhle bouchačku, tak co asi pamatuju, tak se to s tím dalo sejmout, ne ten vrtulník. Mě to předešlém partu nedošlo, tak já si počkám, až tu ten vrtulník doletí. Když tak uvidíme, co to udělá. Počkej. Něco jsem tomu udělal. Oj. Ty. By the way, dámy a paní, proč jste mi to neřekli v předešlém partu? Já jsem se tam s tím sral. Bál jsem se, aby mě to nějak nesejmulo, a to stačilo jenom takhle sejmout. No, OK, jako dobré. Já nic neříkám, ale příště by to mohlo, by neuškodilo napsat, ať vím. Ne všecko si z Half-Life totiž pamatuju, víte? No, co tu mám za cedulku? Vysoké napětí. Vážně? Zkusíme. Aj. Nekecají, fakt tady mají vysoké napětí, hoši, no. Ale kam teď, jako mi řekněte, počkej, tu to někam vede. Storm Drain Hatch. Ani radši nebudu domýšlet, co to je, ale jak tak koukám, tak máme ty tímší starosti. Dále. Než si, dámy a paní, zvyknu zas na ten krycí systém této hry, tak to zase bude chvilinku teda trvat, abych řekl pravdu. Takže já si to obejdu, když dovolíte. Tak, operace, rychlá akce. Násilná akce. Hej. Zezadu na mě. Takhle neutočí Jaffové, jak by řekl ty Jelk. Takhle útočí jenom zbabělec zezadu. Počkej, tady, o. Blbůstky, které nepotřebuju, nebo potřebuju, ale mám jich dostatek.
Tak, šípečky, ty zas potřebuju. Storm Drain Hatch. Co jsem jako otevřel, mi řekněte dámy a paní teďka jenom. Tak, by the way, očko. Počkej. Jo, to je... Jo, to je tohle sto. Dobře, biju když tak. Musím začít používat ten samostřih, protože jsem mu ještě jaksik nějak nepoužil nějak pořádně. Tak, mě by zajímalo, hele, počkejte, co to tu máme? Hop. Počkej, se nenapíchnu o kaktus. Tak, a teďka zpátky, musíme se! Tohle ne. Musíme se teďka dostat zpátky a podívat se, co tady jako provést, protože zatím jsem neviděl žádnou průchozí cestu dál. Otočil jsem nějakým ventilkem a co? Jen jsem uvolnil ventilek, no plynárna možná si prdla nějaká střevní a co teď jako? Tady ještě to je nějaké průchozí, tak se můžeme podívat. Těsně před savem jsem si to savel. Takže... Zase helikoptera? Děláš si srandu? Kolik vás tu bude, kruci? Krutí brko. O! O! Vyvole, co to je? Zas to chapadlo! To už tu bylo! Tyhle dvě věci mě tu teďka budou srat, to si děláte srandu, ne? Co už tu budou ti bossové opakovat, jako? Co mám na pětce, nic? Ještě s tím to na mě nedošáhne, ale... Ty vole, headcrab, posraný. Tak, revolvera na vás, hovada. Uštip, nesekej se do těch stěn. Kurva je, hej! Já bych chtěl tam ten, to papu. Jak se mi to trhá, oj. O, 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 hele, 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 hochu. Hochu, klid. Ah! Kdybych tu helikošku mohl nějak sejmout, ale... Kurva, jak pak na to? Neje. Pocet, tak. Šmejde. A teďka co? Vylez tu na to, nebo... Počkej, já mám jako vyskákat tady nahoru na to? Ne, ne, ne. To mám zastřelit? Ne, to je to samé chapadlo, co tady bylo předtím, ale... Venku to si myslím, že tu nejedná dělat takovou paseku, ale... Ah! Kdyby mě fakt zajímalo, kam jít, protože žádnou fakt nějakou cestičku, kde by se to dalo projít, nevidím. Když počkej, tady je nějaký průchod. Miny, ježišmarja, to mi tu ještě chybělo. Minen und Schwinen. Počkej, tak to prolezu. Počkej, tak to prolezeme po obvodu nějak. Tady někde, ne? Aj! To! Taky nekecali, jsou tu miny. Ale nějak logicky se k ní musím dostat, protože... Au! Kurva drát! To doufám, že mi to kročilo břiše, ten zvuk, co jsem slyšel. Počkej. Co, neudělá něco ta? Nějaké sci-fi tlačítko tam? Počkej, tebe ne. Sapík. Tak. Tak pojď. Ne! Takhle to nepůjde. Musím to nějak proběhnout, ale... Či já vím jak? No, tu má jak prolezu, tak...
Nikam neprolezu. Já jsem se zasek teda rychle, dámy a paní, čekal jsem, že se zaseknu teda někde jinde. A! Taky ne. Skok z vrchu tež to nezabere. Musím jít nějak po obvodu, nebo já nevím. Nebo stačí jít pomalu? Co to tyhle, to jsou... Co jsou také pseudozvuky? Hej, jak to je, ten tam nebuchá, chodí tam! Počkej, teďka... Teďka normálně stačí skočit, jo. Zase na ten žebřík zachyt se. Teď se pusť, tak. Ale chtělo by to... Chtělo by to rozbít! Ty vole! Ty vole, já nesnáším ten žebříkovitý systém této hry. To je něco tak... děsného. Víš, na co začínám nadávat, jo? I po tolika letech, co jsem to nehrál, pořád mě to sere. Ten žebříkový styl. Aha, co je, co já řeším, sakra? Já jsem myslel, že to je nějaké bytelnější a ono to nakonec stačí do toho praštit tím... blabla... pačidlem. Co, na co to šlapu? Jak bych šlapal na bramburky? To asi nebudou bramburky. Jej! To se mi to nelíbí. Hej! Utíká, někdo po mě střílí! Co to děláte? Proč to? Proč to děláte? Ty vole. Tak dolů asi, ne? Ha, nezabiju se, dobré. Ty vole, já budu! Já budu chodit po takových plošinkách teďka, děláte si. Jde už... To je nějaké kole, já jsem tam rozbil, nebo mostek pravděpodobně, nebo co to bylo. Au. Měl jsem tady vůbec jít, tu dolů? Měl jsem tu vůbec skočit, jo. Ty vaděte do řití s takýma... To... Ale tohle mi, by the way, trošku připomíná... Jigglecama Forevera. Jak jsem šel k té Hooverově přehradě, aspoň teda v té modifikaci. Lukem 3D forem. Ooo, zmasičkovatění. Kurde, sadlo maslo. Tak. Opatrně! Říkám opatrně. Kamo, a ty tam sebou lískneš jak na největšího frajera. Počkej. Počkej, počkej, počkej! Kaj čumíš, já jsem tady, debile! Haha! Já chtěl bych tu lékárničku, protože jestli takhle budu furt dělat držkopady s tím Gordonem, tak jako... tak za chvilku teda bude po mně, no! Už je to tady, je po mně. Nějaký logický způsob, jak se dostat tam bez úhony, dámy a páni? Můžeme zkusit klouzačku, nebo zkusit to nějak přes střechu! Warning. Vital signs critical. Výborně, mrtky. Další. Další. Oh! Oh! Výborně. Výborně, bazuka. Tak teď si s ní tady. Teď si vyřídíme účty tady s tímhle. Bílem, padej dolů. Tak. By the way, to je bazooka, na která ovládá ty své rakety na ten laserik. Tam, kam to ukážu s tím laserem, tak tam budu moci, tak tam bude ta raketa muset zaletět.
Oj. Oj. Tak tam už mi nedostanete. Zpátky. Jdu tu. No je to protože jak bych tu hru hrál poprvé, ty jo, určitě ji nehraju teda poprvé. Čekej. Ah! Nic? Co jsem si myslel teda? Ježíš Maria, žebřík, tady! Tady spadnu. Ani, možná ji nevyšplhám, ale nakonec jo teda. Oh! Řeknete mi důvod, proč jsem to udělal? Proč mě cukl ten palec? Tak jo, ale počkám, abych šetřil trošičku tou těma raketama. To je další žebřík. Ne! Ty vole! Super. Puchni si. Proč ne? Však se jinak rakety do toho dříve či později zase najdu, tak nima možné. F6. Tož co se děje? Čemu nelezeš? Tam tady, teďka. Co to bylo za zvuk? A zase někam dovnitř. Oh! Mrtko se podívám na ten rozhled tady, tyjo, kdy to zase uvidím. To se nevidí jen tak v Half-Lifeu. Na mě tu vyskočí nějaká krabatická krabatická. Vlastně bych nadával na krabatice nějaké. No, vlastně nějaká ta krabská mrcha. Jak si ale kam strašně poslední dobou, dámy a páni. Ano, já vím, ukládám strašně často, ale je to nezbytné. Já jsem zvyklý strašně moc quicksavovat. Počkej. Akční muzika a nějaké roznožky, tyjo. Tak tohle se mi nelíbí, dámy a páni, co to? Co to jako kurva je tady? Ne! On mě utopil! Tak jedeme doleva. Tam se to zavít pohodlnější. Jež tak... Tak třeba vylez, ne? Ou! Oh! Kurva, nějaký minař. Nebo mlinař. A zapomeň nějaké miny, nějaké dělobuchy, nebo co to kurva je, tak tady se nebudu zdržovat, lez tam! Kam pak to zase dolezu, ha? A zpátky! Okay, je mi to jasné. Oh! Tak tohle bude trošku silnější kafečko. A jdeme tu. Hop! Oh, pěkně jsem skočil do toho. Tak si podíváme, kaj to tu vede dál. Explosiva, dámy a paní, explosiva. Takže bacha na to! Oh! No jo, to by vám bylo tak podobné, hoši. Co ty tu? Hoši, o co vy se to snažíte? O co vy se to snažíte? Proti Gordonovi Freemanovi nemáte šanci. Pokud teda nemá míň jak jeden život. Jenom jedna raketa! Děláte si prdel. Tak, ale ještě tady je. Tak, ještě tady tohle. A tady nic? Nic. Tak jo. Ready na dudy! Přestřelka s těma ozbrojenýma sílama a... O! Někdo tu!
Umíš šutí, kdo to je, co to je zač? Taký pan minář zase zasranej. Jo, kolem těch, jo, to jsou tanky, aha, to ty tanky střílejí. Ono se to otáčí za mnou, to není dobré. Ou. No tak. Tak, to byl asi záměr, abych se dostal tu. Ošani, ošani. Když tak mi dovolte si vzít ty lékárničky tady. A porozbír veškerý tady tenhle ten tutajší bordel, co tady je. Ne, proč jsem to udělal? Zase. A bože, tak C4, vidíte, C4 bych mohl používat. No to bych zapomněl. A myslím si, že se mi nemělo, protože jsem tady proklikoval předtím prostě ty zbraně jak blazen a nikde nebyla teda jako. A kam teď? Že bych měl těpnout tu C4 na ten tank? Ale! Prd. Aha, tank je odolnej, takže vypadá to, že takhle to nepůjde, takže... Kaj se půjde? Kam pak se půjde, ha? Ještě můžu zkusit nějak na... druhou stranu, ale já si moc zbožné přání, nebo počkej. Tož vylez nahoru. Tady na to, ne? Budu teďka schopen vyskočit. No, vyskočit a sklouznout, tak možná, takže tady... Tady tež, nedámy a paní, takže... takže zpátky do... Zpátky tady... k tomu tanku. Tak, to víš, že jo. Tak to tu ještě očíhnem. Co to tu je? Jo, tady je druhý tank! To tady po mě střílí. Nějaké dvířka. To já nevím teda jako... popravdě co včil teď. Vážně nevím, vůbec. Nemám ani šajnu, co teď udělat. Kurva, já se zasek! Aha. Takhle, jo. No dobrá. Co děláš, tak... Otevř! No, hurá. Oj, ty ne. Ty ne. O chudák, ty ne, počkej, tak, ty ne. Tak. Ty tady teďka budeš šaškovat, jo. Zavřeno. K mini. Budu doufat, že tady nejsou. Že jo, takže tam to je zaminované, takže to, tak to je z obliga, takže asi pravděpodobně tady. Co je? Co to kurva bylo? Co za mě spadlo za chujovinu? Nejsi zas taky odolný, jak jsem si prvně myslel, hochu. Tak. Jo, to tu předtím na mě spadlo. Tak, sice zbytečně jeden rozbitý. Možná bude teďka další, pravděpodobně, podle tady toho. Tak.
Kouknem se teda, co tady. Somebody, please help me. I'm dying out here. Please help me. No, já bych jí pomohl, ale jak? Kurva, odstřelovač. Co to je? Jo, tam nahoře, skukaný. Hovat. Já vám kažu. Už je po tobě? Teď už jo. Tak. Proč jsem to tu ničil? Co mám dělat? Kurva mám jít. Tak Hergot, všecko zamčíno, tak... Ty vole, mě už vážně mrdne z toho. Ačkej, zase mi zmizli FPSka. Ačkej. Tak. To Žergot. Strašně se teďka často zasekávám v téhle z té hře, tak můžu zkusit. Tak radši ne. Radši ne. Ale tak Hergot, já bych zemlou, kudma mám jako jít. Když to zkusím obejít jako tady. Podívat se, kde by tu bylo ještě možné zajít, ale... No, prostě není tu nic, kde by se dalo projít. Au! Sniper zase zasraný nějaký.